máte, ta, kterou máš k dispozici, musíš se s ní spokojit. Gaď si, ukaž se. Tetička pane Vikeve už přijela? Jo, tady je. Jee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 e
velice těšit. Snažíte se vidíčkat? Ne! Proč jste mě tak dlouho nechali čekat? Vůbec ne. Já jsem Charlie a teta z Brazílie. Strava s tím opicí. Zasel slečno Verdenová. Kitty, má drahá Kitty. Promiňte, nevyrušujte se. Chci jenom něco svému synovi. To nic, já se zatím projdu po zahradě a podívám se na růže, petrklíček, kapustu a vůbec co tam roste. Drahá opcie, promiňte, vojákovo drsné přirovnání. Ale když jsem vás dnes spatřil poprvé, připadal jsem si jako osamělý cestovatel, který najde podél cesty líbeznou pětínku. Tak mě. Začátek se povedl. Musíte poznat mého syna, skvělýho. A jeho přítele, Charlie Wingham, mají právě hosty. Charlie je Wingham. Ano, už jsou u nich na návštěvě dvě mladé dámy a Charlieva teta. Charlieva teta. Dáma až z Brazílie. Brazílie. Z pravosti opic. Jmenuje se Jorge Dalvarore. Já vám představím. A by byl konec. To bych taky rád. Byl bych jako duha. Kdyby ten bobičák měl trochu rozumu a choval se jako dáma. Počkej, drahá Amy. Teď je řada na ní. Ano, teď je řada na tobě. Povídej, očičku. Charlie a Amy jsou do sebe také zamilovaní. Kitty. Amy. A jestli se k ním dali, že je ti špatně, ale hrozně špatně. Která je tak známá v Americe jižní jako Rockefeller a Ford v Americe severní. Doňa Lucia Del Vadores souhlasila, že se stane mojí ženou.